Vítáme vás v Hradci Králové, městě cyklistů. Na kole tu jezdí spousta lidí. Kolo však doplňují i modernější prostředky a jedním z nich jsou elektrokoloběžky. Z pohledu zákona o provozu na pozemních komunikacích se za jízdní kolo považuje i koloběžka. Platí tedy stejná ustanovení jako pro osobu jedoucí na jízdním kole. V souvislosti s rozmachem elektrokoloběžek nezbývá než upozornit a připomenout účastníkům provozu, jaké jsou jejich povinnosti a jaká jsou pravidla pro provoz těchto vozidel. Na kole i na elektrokoloběžce jezdíme při pravém okraji vozovky. Pokud je k dispozici cyklopruh, platí povinnost jej využít. Na stezce pro cyklisty se cyklisté i koloběžkáři pohybují po pravé straně. Stejně tak i na sdružené cyklostezce pro chodce a cyklisty. V žádném případě nesmí cyklista ani na kole, ani na koloběžce jet po chodníku. Je velmi důležité jezdit přiměřenou rychlostí, kterou je třeba uspůsobit terénu i prostředí, ve kterém se pohybujeme. Vždy je třeba jednat tak, aby nedošlo k ohrožení, případně omezení jiných účastníků silničního provozu. Na koloběžce i elektrokoloběžce je zakázána jízda ve dvou. Stejně jako řidič, nesmí ani cyklista či koloběžkář užít během jízdy a přední alkohol či jiné návykové látky. Na co uživatelé elektrokoloběžek zapomínají, je také povinná přilba, kdy jezdec mladší 18 let je povinen při jízdě na koloběžce či jízdním kole mít nasazenou ochrannou přilbu. Na kole, koloběžce i elektrokoloběžce platí zákaz vjezdu na stezky pro chodce, do pěších zón, na chodník a přechod pro chodce. V souvislosti s tímto problémem právě chceme apelovat na řidiče motorových vozidel, aby před přechodem pro chodce nepouštěli cyklisty či jezdce na koloběžkách a neumožňovali jim přejíždění přes přechod. Může dojít k situaci, kdy řidič v dobré víře pustí tohoto cyklistu a z druhého pruhu je sražen dalším vozidlem. Nevhodné odkládání sdílených elektrokoloběžek je problém asi ve všech městech, kde se provozují. V současné době městská policie, vedení města a vedení společností, které poskytují sdílené koloběžky Hradci Králové, povedou jednání, aby zlepšili bezpečnost a hlavně zabránili tomu, aby se koloběžky povalovaly různě tam, kde uživateli dojde kredit a koloběžku odloží. Takto povalující koloběžka může ohrozit plynulost a bezpečnost silničního provozu či překáží průchodu chodců. Případy, kdy koloběžka bude takto překážet, lze v krajním případě řešit i jejím odvozem ze strany městské policie jako překážku silničního provozu či neoprávněný zábor veřejného prostranství.